Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Proč se vyplatí budovat spotřebitelské sítě? Víte, kdo je to profesionální spotřebitel? To je ten, který si za svůj nákup nebo službu, kterou používá, nechává zaplatit. Ptáte se, jak je to možné? Já vám to záměrně neřeknu a radši vám doporučím si přečíst náš článek, kde se dozvíte vše, co potřebujete. Odkaz naleznete pod tímhle videem. Hezký den.